měření vlastní indukčnosti voltmetrem a ampérmetrem. Pro výpočet indukčnosti potřebujeme znát stejnosměrný odpor R a impedanci Z. Podle uvedeného schématu zapojíme cívku a měřící přístroje pro impedanci Z cívky. Naměřené střídavé napětí je 14,32 V. Naměřený proud je 85,44 mA. Naměřený kmitočet napětí je 49,97 Hz. Vypočítáme impedanci Z. Stejnosměrný odpor změříme například pomocí ampermetru a voltmetru. Protože se jedná o malý odpor, použijeme ochranný rezistor, který zabrání přetížení zdroje. Provedeme změření stejnosměrného odporu cívky voltampérovou metodou. Měřící obvod zapojíme podle schématu a změříme stejnosměrný odpor.
Měření odporu ovlivňuje odpor přívodních vodičů k cívce. Změříme úbytek napětí na těchto vodičích a zohledníme toto napětí ve výpočtu stejnosměrného odporu cívky. Naměřený proud je žádná 480 ampér. Naměřené napětí je žádná 495 voltů. Úbytek napětí na vodičích je 50 mV. Vypočítáme stejnosměrný odpor. Z naměřených a vypočítaných hodnot spočítáme indukčnost L. Měřením stejnosměrného odporu cívky můžeme zjistit její oteplení. To znamená, na jakou teplotu se cívka ohřeje. Cívku připojíme na zdroj stejnosměrného proudu a měříme proud, napětí a teplotu cívky. Teplotu cívky měříme pro kontrolu vypočtené teploty z naměřených hodnot stejnosměrného odporu. Vypočítáme odpor pro 26 stupňů Celsia a pro 70 stupňů Celsia. Provedeme kontrolu naměřené teploty výpočtem. Zjistili jsme rozdíl přibližně 2 stupně Celsia.
Tento rozdíl je způsobený uchycením teplotního čidla, které bylo uchyceno lepící páskou a bylo z jedné strany mírně ochlazováno.